Tak dobrý den všem, opět vás zdravíme. Nejdřív vám ukážu tady svého klienta, který za mnou přijel se svojí majitelkou až ze Slovenska. Dobrý den. Dobrý den. Tak je to krásný kříženec a když by to tomu pejskovi nikdo na první pohled nehádal, tak je mu už 12 let. Ale věk je jenom číslo a jeho majitelka za mnou přijela, aby dala dohromady některé věci a ještě ten zbytek života s pejskem, aby všechno bylo co nejlepší. A já se teda nejdřív zeptám, jak jste se tady s malým našli? Jak jste se k sobě dostali? My jsme se s Maxikem k sobě dostali úplnou náhodou přes internet. Jsme našli, dali jsme do Google slovo kříženec, protože předtím jsme měli pudlíka, který byl velmi chorý. A hovorí se, že kříženci jsou zdravší. Takže jsme chtěli kříženca. A on byl první odkaz, co nám vyhodil. Má 8 sestier, toto byl jediný psík. A dostal se k nám jako psík, který se bál úplně všetkého. Musela jsem ho na novo socializovat, už měl 4 měsíce. Ano, ano. Musela jsem ho na novo socializovat, učit ho doprave, hluku města, všetkého. V podstatě jsme všechno krásně zvládli, nemali jsme větší problémy, protože on je povahovo flegmatik až melancholik a zvládali jsme každou nějakou situaci vrátane verejnej dopravy. Ale predsa len som cítila, že nebude úplne všetko v poriadku. A keďže pána dostala, poznám tiež 12 rokov. Keď som si vyhľadávala na internete, ako sa správne o toho psíka starať, čo som paradoxne ešte nevedela, napriek tomu, že už sme mali psíka aj predtým. No a tak som si vravela, že čas uteká príliš rýchlo. A ak sa dá ešte stále niečo zlepšiť, tak treba ísť za pánom Dostalom, spoznám ho osobne a naučiť sa. To je hrozně hezký a já se přiznám, že vlastně už jste říkal, že už 12 let vlastně o mě víte, to už je strašná doba. Strašná doba, tím, že naozaj jsme nemali nějaké výraznější problémy, tak jsem si vravela, že nie je to akutné. Jasně. A až teraz, keď jsem sem prišla, tak jsem zjistila, že je kopa věcí, na kterých musím já osobně zapracovat a dalo mi to svobodu. Zrazu viem, že s tým psíkom môžem ísť kamkoľvek, vrátane priestorov, kde musí byť psík uviazaný. Pretože pre mňa, ja som mala ten pocit, že keď ho budem nútiť, chodiť pri nohe, pomaličky na vodítku, že ho vlastne týram. A teraz som zistila, že on je spokojný a že môžem ísť aj do tatier, kde je zakázaný voľný pohyb psov. Ono právě tím, ono hodně lidí to třeba nechápe, ale je to opravdu, ten pejsek potřebuje být s vámi, potřebuje vědět, že ho vnímáte, on vnímat vás. To vodítko je jenom pojistka. Jo, ve chvíli, kdy to vodítko už nebudete potřebovat a budete to dělat správně, tak tam už vůbec není zapotřebí, ale prostě a dobře, ten pejsek to nebere, takže super, teďka můžu někde běhat okolí a nemusím se starat o pánečka a jsem šťastný. On naopak vždycky je šťastný, když je s tím svým člověkem. A všimněte si, že vlastně, jo, i když spolu jdeme pomalu, on je na tom prověšeném vodítku, což je potom vidět i na těch dalších záběrech, tak vlastně to není o tom, že ten pejsek by se někde spínal, chtěl by z toho vodítka pryč, kousal by do něj. Jo, je prostě v pohodě. A to vodítko je jenom pojistka na místa, kde ho opravdu potřebujete. Stop.
brala tak, že to ho budem nutit takto cítit, že on se nudí, že ho je třeba zabávat a vyčerpávat. Ne. Že to byla hloupost a že jsme toho mohli zažít o mnoho více spolu, protože při nějakých náročnějších situacích, dovolenkách, výletoch jsem ho často nechávala doma. Aby se netrápil, aby měl svůj pokoj a svůj běžný stereotyp. Rozumím. Teda mi je ľúto, že tých 12 rokov sme spolu nezažili intenzívnejší, aj keď sú intenzívne dostatočne, pretože som bola študentka, keď sme sa ho zobrali, takže som mala na ho viacej času a potom sa mi zase darilo mať robotu, pri ktorej nebolo nútené byť 8-9 hodín sám. Jasne. A to by som rada aj naďalej. Ja bych rád vlastne využil ten váš príklad i k tomu, že hodně lidí si třeba řekne, že 12-letý pejsek, co s ním, že jo, on už je prostě svůj, co bychom s ním dělali, co bychom vylepšovali. Ale ono potom zjistíte, že i na tom 12-letým pejskovi spoustu věcí lze ještě dát do pořádku. Lze udělat toho pejska šťastnějšího a to není nikdy pozdě. A prostě ten zbytek života, který spolu ještě prožijete, a já věřím, že to ještě bude pár let, tak můžete, ano, moc budu držet palce, tak prostě můžete už prožít úplně jinak. Jo? Jinými slovy, i když přijdete s tím 12-letým pejskem, vždycky to ještě má smysl. A je to vidět i na pejskovi, protože najednou vlastně on přijde na to, hele, super, tohle jsem celý život chtěl, mít svoji smečku, mít svůj maják, aby všechno fungovalo. A v nemenší řadě vlastně, když si to vezmete, hodně to změnilo vás, že jo, tady těch pár dnů. Ještě len změní. Postupně zpracovávám všechno, co jsem se dozvěděla za uplynulé dny. A je to náročné na tu psychiku a hlavně na to, jak to potom dobře v té hlavě všechno. A zrazu z vás něco spadne, jaký kamen. Tak. Takže určitě odporučám, aj když nemáte pocit, že máte problémy s psychikou. To jste řekla hrozně hezky. A je to vlastně také o tom, že ono to všechno má přesah i do dalších oblastí vašeho života. Že jo, není to vlastně jenom o tom časostraveným spacekem, ale najednou zjistíte, že víc si věříte, víc věcí prostě dokážete udělat a chcete udělat. Vy třeba ano, teďka už spacekem půjdu někam, protože si věřím a vím, že to zvládnu. Takže já vám přeju v tuhle chvíli, až se dostanete do těch Tater, tady spalím, tak ať opravdu... Tak, ať to zvládnete, až to opravdu máte krásný pocit a hlavně vám přeju, ať ještě tady s malým spolu prožijete hodně let, spokojenosti a ať odsud odejdete s pocitem, že ano, změnilo vás to, ale změnilo vás to k lepšímu. Děkujem jednoznačně. Ano, však, tak jo, kožíšku, tak si mě krásně. Hodně zdraví, hodně zážitků a vám přeju hodně štěstí do dalšího života. Děkujeme krásně.